Přesuneme, spojíme. Přesuneme semhle. Přesuneme a zautočíme. Bum, bum, bum. Manuální kombat. Tady můžeme utíct, abort. No, ok, dáme manuální kombat. Můžeme si pak zkusit třeba i ten autokombat někdy, až to bude moc jednoduchý. Zatím ale... Třeba jak brouci zvězdní pěchoty. Taký moc kopírovaný. Dej si 3 tempa, hele, dej si klidně 4 tempa. Čím víc temp si dáš, tím víc plusových bodů získáš. Tak, tady máme teda tu naši poručici, ta by mohla... ta bude asi pancéřovaná, že jo? Dva pancíře. Je to takový strašně... Není to úplně počkej, možná víte, čím to možná bude? Options... Jo, tak to je ještě 100x horší, ok. To nedává stream zase. To je podobný problém, jako to byl s PUBG. On. Trošku optimalizace by se hodilo. No na streamu to taky nejde, Bůh ví. Jo, na streamu, to si, to je, vy si nestěžujete, to je na tom to nejhorší. Vy to přijmete jak normálně bičování od... Jsem si vůbec nevšiml, že se to na streamu docela jako trhá. Počkej, to je podobný jako to bylo v tom... V Apexu, co pomáhalo? Tohle pomáhalo. To pomáhalo i v Apexu. Tak. To je krásně plynulý už konečně. 60 snímků. Předtím jsem měl 27 snímků a nikdo... Hodinu a půl jedu na 27 snímků, za vteřinu nikdo nic neřekne. A teď si říkám, že jsem se mohl podívat na OBS, kolik to má snímků za sekundu a ne tady do hry. Tak, dobrá. Ano. A obviňuji vás, ne sebe. Overwatch, a tady máme jenom dva, sakryš. Overwatch. Ona nemůže dát Overwatch, co je tohle z toho? APC Tactical Scanners. Start the APC Scanners up to give targeting information to all friendly units, increasing both accuracy. 15% přesnost zvedne, sežere to veškerou akci té jednotky a morálku o 100 na dvě kola. Cooldown dvě kola. Tak jo, my se asi posuneme jenom o trošku možná jestli teda mě minulý souboje něco naučili, tak oni se přesunou tady na ten perimetr a z něho se nepohnou a zůstanou tam. Chceš, abych zanoval každého, kdo ani nepípnul? A ano, a začni u sebe, přesně tak, Darlone. Motorka asi může střílet víckrát, nebo uvidíme příští kolo, když bude střílet. Ty kulisy tady, tohle všechno, to je zničitelný, takže to můžeme rozstřílet granátem, to rozbombardovat v podstatě a tak dále. Přemýšlím, jestli s váma se vydat někam spíš jinam. Jakože obchvat tady. Můžeme to zkusit. Já tě hlavně poslouchám. To mě poslouchají evidentně všichni. Spíš jenom. Stal jsem se rozhlasem. Okay. Ještě nemůže. Vy můžeš, tak. A oni se nehejbají vůbec. OK, takže zaujali defenzní postavení. To znamená, my se musíme v podstatě teďka přiblížit. Je zajímavý, že Overwatch nestojí nic. Počkejte, se podíváme,
u jiných jednotek. Pojďte sem a zahájíme asi palbu už. 5%? Mě zajímá, co je 5%, jakože šance, nebo... Asi šance. Nic jiného to být nemůže. Jen by mě teda zajímalo, proč ti vojáci měli tak výrazně nižší šanci, když byli mnohem blíž. Možná protože jsou povýšení vojáci, tam to je hrdina asi. To je tak trapný ten výstřel z toho kanónu tady. Ach jo. Tady mu zbydou, hele, tady mu zbydou dvě akce, takže teoreticky by mohl střílet dvakrát. Jo, to výstřel stojí jednu akci a on má dvě akce ta motorka, takže uděláme... Bum. Zničil tohle. Ale nemá žádnou akci. Už. Takže ano. Jakákoliv akce se bere zbytek akcí. Ban Dr. Z ani nepíp. Dělám několik věcí najednou a nesíhám ani jednu pořádně. Vítej do klubu. To dělám každý den. Jo, takže spotřebovat co... A tady tohle to je co? Tady je jedna akce plus tři malý. Počkej, schválně. Když se pohneme sem... Tak je to furt jedna a tři malý. Když se pohneme sem, tak je to furt taky. Ha. Protože oni občas střílej, jsem si všiml, střílej dvakrát nebo třikrát ty... ta jednotka. Si schválně. Jednou. Enemy eliminated. Okay. Enemy eliminated. Pojď sem a schováš se za motorku. 15% šance, to nevadí. Jasně. Grace, to je něco jako... Grace není škrábnutí, Glaze je škrábnutí, že jo? Glaze je poleva taky, ale mám okej pocit, ale... Grace... Pásce. Odření, škrábnutí, Grace je škrábnutí, okej, okay, to jsem měl správně. Grace je škrábnutí. Koho máme teďka označenýho? Tebe nechci. Overwatch. A... Vás můžeme přesunout semhle a budete střílet. OK. Já taky se na tebe pozerám jedním okem a druhým NBA projekt. Se píšem ohledně práce. OK. Dobře no. Hele, 95%. 5%. Zkusíme tohle zničit. Bude to? Ne. Něco jsme tomu udělali, ale asi to nestačilo. Jo, hele, útočí dvakrát. Je, protože měl dvě akce, tak střílel dvakrát. Tady mu zbyde jedna akce a bude střílet jednou. No jasný. Dobrá. Tak jsme doma asi. Teď na nás zautočej. Ou, oh, oni střílej. What the fuck? Zrada. To se mi na tom ale ještě dost líbí, protože člověk neví, co která jednotka dělá, že jo? Teďka. Je to tak nový, že člověk ještě neví, co kdo dělá. Mohli bychom... Hele, já to chci zkusit, co dělá tohle, takže sem zajedeme, boom, a uděláme tohle a... Počkej, pravím, tak, boom. Oh, takový multishot. Enemy destroyed, cool. Před. No počkej, to můžeme dodělat tady těmhle jednotkama asi. Enemy killed. Enemy killed. They'd never stood a chance. Jo.
nikdy neměli šanci. Paráda. Production resources move to Yuendril. What should be built with them? Ha. OK, takže my jsme zajistili nějaký produkční suroviny a co bychom s nima měli postavit. Buď to teda Produce Central Replicator Factory, což nám přidá 100 production. Teda 15 production navíc, ale 100 to bude stát. A nebo... Skid Mission Units. Hele, postavíme tohle zatím. Já úplně nevím, co tam chci z těch centrálů zatím stavit. Mě to házelo furt tu biofarmu. A co je tohle z toho? Můžeme to jako vzít třeba? Je to jako poklad, jak v Heroes of Might and Magic? Jo, jsou to poklady. OK. Zrada. Takže jo. Počkej, takže budeme sbírat poklady. Udělalo mi to něco? Neudělalo mi to nic. Tady jo, takže to úplně fakt jak Heroes of Might and Magic. Tady je prostě poklad, truhla s pokladem, že jo? A hlídá to nějaký few troglodytes. A musíme je porazit, abychom získali ten poklad. OK, tak pojďme sbírat tady poklady. Se dostávám jako do toho nějakého rozhraní. Jak je to? Nukleární pustina. Port 6, co je tohle? Looks like our little friend has found himself company. Though wait a second on these sweeper units patrolling the streets. Experiments robots, but last time we checked it required laser guns to do clean up. Okay. How good one commander, blah blah blah. There was a clean walkway in a quiet while. It looks completely deserted. Agreed. Either way, I suggest we interrupt this particular mopping up before your little pet gets blown into pieces. Finish. Objective completed. Ne, něco jsme splnili. Okay. Našli jsme to zvířátko. Takže my jsme dostali odměnu a my si můžeme vzít tu odměnu a nebo ji teda jako prodat? Za energii. To je zajímavé. OK. A my si ji vezmeme. Tak. Clear spaceport. Takže musíme vyčistit. Dostaneme Vanguard Puga a dostaneme 18... Jak se to jmenuje? Knowledge vlastně. A 26 energie. Čím dál tím víc mám chuť znovu pustit Age of Wonders, asi trojku, ale přitom v Minecraftu mám velké plány a tolik toho, co dělat. Leo. To je vždycky dilema. OK, accept. Ty si ještě můžeš hýbat? Asi ne. A... Production ready. Production ready. Aha, v závorce je zásoba, co máme. Super. Jo, a ono se postavilo rovnou, takže já si tady můžu vybrat, co teda stavit. A za kolo můžeme postavit... An efficient biofarm to provide boost to newly settled colonies growth. Provide 15 jídla, plus 15 jídla. Jídlo dělá co? Plus jídlo workers, upkeep, colony center, food is used to grow the population of your colonies and keep them alive. Ok, takže čím víc jídla, tím rychleji roste kolonie. Čím rychleji roste kolonie, tím víc máte kolonistů, čím víc máte kolonistů, tím víc sektorů můžete napojit na tu kolonii, tím bude... mít víc surovin a všeho možného. Takže to je docela důležitý. A samozřejmě ta factory, ta továrna je důležitá, protože dává vlastně produkci, takže budete muset rychleji zprodukovat ty věci, ale vzhledem k tomu, že můžeme postavit jenom jedno. A pocit, že může být ale víc, ale záleží asi na těch sektorech pak.
dáme teda biofarmu. To nám to aha, myslím, že nám to i házelo na úvod tam, že to byla jako že doporučená stavba. Tak jsou tady nějaký ještě takový ty obyčejný. Tohle se musíme sebrat, a ona tam už nedojede. Tady nějaký platport. Půjdeme sem trošku prozkoumat, uvidíme. Empire Trooper? Oh, stop! Hold it right there, filter renegades! Return to your... Tady se nedá přesunout na... How was immediately and we won't put you down like ducks? What is this madness soldier is... But how... The returning crew of a sleeper mission is welcome home these days. Step aside, let me talk to your superiors. Sleeper mission? Ten vypadá docela mrtvě. Impossible, there are no more ships arriving from the void. Don't lie to me, Rubisco, Atemeronsco, and blah blah blah. You know what? We will let you speak with the prefect. Okay. It's hard to believe these wretched creatures were once proud Star Union citizens. Zek! Mutanti follow too. Are they even still human? Plně ne. And what about calling us renegades? Okay. Objective complete. Hey! Dostali jsme 15 influence. Do toho jsme vůbec ještě ani nezabředli do influence. To je na diplomaci, což psali, že stojí docela za prd, tak uvidíme. Find the Vanguard Squad Leaders. Nějak se mi tady začínají kupit ty questy. Accept. Appease the Paragon. Change relation to peace. OK. Šejze. Hele, tady je nějaká potvůrka. Cool. V začátku jsem si toho moc nevšiml, různých ras frakcí jsou teda tři, jak si to připodobnil ke Starcraftu, teda no proto jsem zergul. No jako ten úvod tak podobně vypadal, taková ta militaristická frakce jedna, taková ta typicky lidská na nějakým mimozemšťaní, že jo. To je podobně, to je třeba v Planet Side 2, což je zase střílečka, takže tam je to ještě jiný, ale je to střílečka a máš tam takový ty jako good guys, což je ten New Corporate, pak je tam ty militaristický, což je Terran Republic, a pak je tam, pak jsou tam mimozemšťani, což jsou ty nevím, jak se jmenují, jsou fialový a nosí legíny. 43 produkce, paráda. A můžeme zabrat tuhlenstu horu. A my si pak, jo, to si vybereme, tenhle sektor, takhle. A možná můžeme zabrat tenhle dřív asi. Choking Field, co to přidává? Energy, arid, ruins, lava. Protože máme 4 populace, takže si můžeme přiřadit jeden sektor tady místní. Jo, můžeme dát annex. Ale... Build a base which gives you ownership over the sector it's built, it's projects the domain and allows you to gather income from the sector. Okay. Tak to zabereme třeba tady, proč ne? Čím dřív, tím líp. Tak je to naše, tím pádem by se měli rozšířit jako hranice nějak, ne? A jo, ono to bude trvat. Ono to bude trvat kolo, než se to postaví. Ok, cool. Nebudeš si teďka pískat zadečkou? Asi prej bude. Zabavuje se? Ne, neskákej. Pust to! Ne, vem si něco, co nepíská. Ne. Vítězství. Vyhráli jsme, čete. Vem si něco, co nepíská. Máš tady miliardu hraček. Tak, ona se může ještě hejbat. Co je tady? No, nějaký nepřátelé. Můžeme někoho stavět? Mimochodem za jednotky můžeme stavět. Mám 43. Zase postavíme trupy nějaký za dvě kola. Máme 176 energy. Postavíme další. Postavíme dvě. Můžeme zároveň? What the fuck? OK. Dobře. Jsi říkal mumle? Nazdar LG? Ne. Teď ne. Když to pískací je nejlepší hračka, no my jsme dlouho ani nevěděli, že to píská. Ona na to pak přišla, že to píská.
Já se tady mimochodem minul strašně moc pokladů, takže já se asi vrátím možná, ne? Tohle vypadá docela nebezpečně tady dělenství. Michael Valentine. Ten vypadá jako pornoherec ze 70. let, ale dobře. I should have known it was you. Was returned to Leaf 6. Okay. Valentine? Somehow I'm not even surprised. To find your life. Bad weeds grow tall. Okay, blah, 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 blah. Nějaký příběh, který by mě měl z nějakého důvodu asi zajímat. With the war to fight, I've been it. Blah, blah. Cryosleep and suspicion. You started to know what to turn the match in my disappointment. It was just you. Blah, blah, blah. Jsou to staří dobří kámoši, kteří se nesnášejí, ale vždycky se zachrání a jeden se pro druhý obětuje, bla bla bla, klišé, klišé, klišé. Don't you agree it was time to blend this bloodshed? Jasně, unnecessary, I'm not surprised that you fell for Hugh Young's innocent. Počkej, to mají špatně, ne? To bylo jinak napsaný, to je jméno přesný. I know. Go ahead, ask what's blah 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 for cooperation proof. You are not just after my supplies. Go to sector 43B, Pyrx, fire threatened orange execution. Okay, finish. Takže mi to dá zase nějaký úkol. Complete one of these objectives. Michael Valentine defeated. My ho máme porazit. A nebo... Walker. Jste mecha. A nebo Alliance reached with Michael Valentine. Extinguish Pyrx fires. Hazard removal, geothermal instability. Hazard removal. Jak to mám udělat? Hint. To remove hazard, you first need to complete the society research environmental conditioning. Once that is done, you can move one of your armies on the hex with the hazard and remove it for cost of energy cost might. Okay. Accept. Doo-doo. To je super. To je... tady jsou velcí brouci. Zatím je tady spousta různobarevných brouků, no, tak je to takový... Poor Boys Range. To je zajímavý jméno sektoru. Konec mapy. Tak to jsme toho objevili. Empire task, the diplomat unlocked. The diplomat, we are not alone in this war. Sign a non-aggression pact with the player maintain peaceful relations with the second. Okay. Discover Paragon dwelling. Už tady je strašně moc věcí. Najednou. Moc. Cože ty si právě svému mazlíčkovi vzal hračku Animal Abuse. Jednu z 20. Jednu z 20. A má teďka dvě jiný, takže... Myslím, že z toho absolutně není nějak rozhozená. Doskoumali jsme ty... Quantum-powered molecular machines are not magic, they're science. But the uncertainty principle dictates that if I explain to you exactly how it works, it'll stop working that way. So just trust me, it's not magic. It's just probabilistic, quantum state-driven subatomic machines. Stanley Strangelove, publicist, Small Tech Enterprises. To je to, co jsem říkal na začátku. Tady je prostě nějaká hláška jako z nějakého fiktivního něčeho. Proč? Pardon. Tak, nový výzkum a defenzní moduly dáme třeba, to jsem zkoumal minule. Kde je ten environmental? Hele, ono to je zvýrazněný dokonce, protože to mám v questu, tak to je fajn, to je super. Počkej, to máme taky vyzkoumaný. Ok, takže jedeme food, to jsem zkoumal minule, takže jedeme to samý. Cool. Frontier facilities. Our colonies require the means to protect themselves and a reason to stay. Bla bla bla. Tak, jo, tady jsme zabrali ten sektor, takže teď už se ta hranice naše posunula. Máme
Máme sektor a my si teďka můžeme... můžeme dělat několik věcí. Můžeme zbourat, můžeme propustit tenhle sektor jako předsunutou základnu, ať už to znamená cokoliv. Forward base does not allow you to gather income from the sector, but it does project claim to all adjacent sectors, give vision of the surrounding area and serves as an obstacle for your, obstacle for your enemies. Okay. No, takže předsunutá základna ti neumožňuje sbírat suroviny nebo získávat příjem ze surovin z tohoto sektoru, ale jakoby dává nárok na sousední sektory, ať už teda nárok znamená cokoliv, a dává ti přehled, nebo umožňuje mi vidět tady to nejbližší okolí a slouží to jako překážka pro tvoje nepřátelé, takže taková pevnost asi. Tohle je AOV 3 Datadisk, ne, to je nový AOV. To je Age of Wonders Planetfall. To je nový, to vyšlo včera, to vyšlo, myslím, že. Ono má jen 20 hraček, no něco takovýho. Jsou na to dvě. Cože? Jsou na to dvě. No ale má jich tady kolik? Hodně. No tak. A nebo můžeme upgradeovat sektor. Upgradeuji tenhle sektor přes kolony. A tohle to je co? Proč je to zamknutý? The arid climate is defined for unforgiving, blah blah blah, the fluff text, ok, a tohle jsou possible research, arid exploitation, all energy and production, aha, takže tohle to odemykám pomocí výzkumu. Počkej, arid exploitation, a to bude asi něco tady takovýhle. The production development, aquatic deployment. Forest exploitation. Kde je arid exploitation? Ty otázka, jestli to je tohle velký celý, anebo jestli to je v rámci toho, jestli to je něco takového malého. River exploitation, to může být cokoliv. Počkej, co tam bylo dál? Arid exploitation, ruins exploitation a adaptive exploitation. OK. Ruin, arid a adaptive. Mountain exploitation, forest exploitation, ruins exploitation. OK. Takže my musíme mít vyzkoumaný tohle. Tady adaptiv a tady bude někde arid, určitě dál asi. Arctic, arid, OK. Musíme vyzkoumaný tenhle výzkum, aby nám to odemklo ten feature, nebo aby jsme dostávali ty suroviny z těch sektorů. A structure that claims the sector and expands the main, OK. A když my se podíváme na tu naši kolonii, dáme si, tady máme sektor production, tak my můžeme energy exploitation, built-in colony, agriculture exploitation, industrial exploitation, research exploitation. Ha, jo, to je ono. A na základě těch surovin, které tady jsou, protože tady je energie, knowledge, nebo energy, knowledge, production. Ale jídlo tady není, proč je tam? No jo, tady je energy, industry, tak to jsou asi čtyři základní, které tam prostě můžeme postavit a je to jedno asi. Current level 1 plus 1 slot plus 5 income plus 2 slot plus 15 income. Co postavit energii? Uvidíme, to je jedno asi úplně, co tam postavíme teda zase. Tak. Message from Paragon faction. Think of the children, Mr. Ruffians, outlaws, thugs. How dare you to oppose?
The will of the Paragon will, while we struggle to feed the children of our land, these robbers plunder and steal, causing the poor to suffer. Jo, ok, takže máme zabít někoho. Ne, proč ne? Except, co nám to dá? Paragon faction, faction relation bonus, influence a energy. Jo. To jsou oni, to jsou ty padouši. Quest, think of the children. Own, rogue marauder. Ok, pojď sem. Kde máme tu naši komandérku? Můžeme se spojit. Můžeme se spojit vedle sebe. Nemůžeme se spojit vedle sebe, šajze. Co když budeme vedle města? Pomůže nám to? Okay. Ty tady prokličkuj. Jsme přišli o spoustu pokladů cestou, nebo spíš jsem je přehlídl. Takže zkusíme geothermal instability. Zkusíme je sebrat. Zatím mi ta hra přijde hodně zajímavá. Zatím mi přijde víc, víc než jsem čekal. Asi možná. Rozhodně musím říct, že optimalizace stojí velmi za prd. Na takovouhle hru. Mělo by to být líp optimalizovaný, mi přijde. Zautočíme na... Nezautočíme. Můžeme zautočit s nima? Můžeme zautočit s nima. OK, manuální kombat. Optimalizace by mohla být lepší, možná tutoriál, ale je to paradoxovka, takže není co řešit. Jako jo, je to dobrý, asi zatím, ale to chce nahrát víc hodin. Většinou si stěžovali v těch recenzích na umělou inteligenci a pozdní hru. Ani jedno jsme zatím nemohli úplně zhodnotit. Hele, je tady taky level, jakoby výškovej, nebo se na to tady moc nehraje? Oni tady zaujali takové postavení na mostě, ty krásu, tak to je hodně dobrý. Doktor to hodnotil jako civilizace Sixcom, pak připomněl s těmi poklady jeho nami, což je podobný konkurent k série Age of Wonders. Jeho mám, jo. A myslím, že to bylo Age of Wonders, to byly tyhle poklady v jedničce kdysi. Jsou nějaký speciální jakoby, pozice, po kterých se dá vylíst nahoru, anebo se nedá vylíst nahoru? Počkej, s váma může se... Dá se vylíst nahoru. OK, tak se pojďme... Pojďme to tady celý obejít. Já nemůžu ovládat jednotky, když se jiný pohybují. OK, to je trošku škoda. Tak optimalizace no, tím ani nemůžu, ale ty herní prvky jsou hodně propracované, čekal jsem to. Jo, herní prvky jsou fajn, ale optimalizace na to, že to vyšlo a není to předběžný přístup, stojí docela za D. Jako nevím, myslím si, že bych se svou sestavou neměl mít problém u takovýhleho typu hry se snímky za sekundu. To jako asi úplně ne, no. Jak se pozná zkušenost těch jednotek takhle? XP 24. XP 4 z 12. OK, takže tenhle ten je novice a tenhle ten je rekrut. Vizuálně to poznám jako jak na nich. Stejná ikonka. Není tam žádný symbol hodnosti nebo něco. To je docela blbý. Že na něj musím kliknout, abych to viděl. A ani třeba tady to není teda napsaný. Je to jenom v tomhle tooltipu, který mi vyjede až po chvilce. Ne. Nevyžití něco v pozadí, nemyslím stream. To je jedno. Běží mi náročnější hry víc v pohodě, než tohle.
Na optimalizaci si tam stěžovalo víc lidí v recenzích, plus na to, že tom, že to způsobuje pády ta hra, nebo že jsou tam nějaký pády i a tak dále. Že to crashuje a kdo ví co ještě. S tebou můžu udělat větší obchvat asi, možná rychlejší obchvat, tak to vyzkoušíme. Jestli to půjde. Já chci vyzkoušet ten pohyb tady po tom mostě a tohle. A tady komandér by se mohl přesunout asi se svými jednotkami, až nám tam hodí granát, tak všichni zemřou. On může střílet. Počkej, on může střílet. Ne, oni můžou střílet. What the fuck? To se mi nelíbí. To je škoda. Že to nepočítá s vertikalitou. Protože na tyhle rozhodně jako neviděj. Tyhle by neměli vidět, třeba neměli by střílet ani. Můžete mi uchodem posouvat takhle mapu. To vás naučí ale tutoriál. Nic jiného ne, ale tohle jo. To je blbý. To je zrada. Tak jako on ten stream ve Full HD a 60 FPS a 6000 bitrate něco sežere, to jako jo, ale jiný hry běžejí relativně v pohodě. Ne, počkej, granát nechci, Overwatch. Když se přesuneme, ale jo, jako ta kamera se mi líbí, to jak můžete jít až daleko, a jak můžete jít až blízko, to je fajn. To se to mají povedený. Zkusíme jít až sem. Na mě pravděpodobně zautočí asi. Nevím, proč to musím všechno odklikávat. Já nemusím asi. Overwatch se vyplatilo. Ale stejně si ještě... Ne. OK. Napadlo je to hodit ten granát. What? Hoříme? Dobře, přesunuli, ale veškerou sílu... No, skoro veškerou sílu. Tyhle pavouci jsou hnusný. Operations available. Operations available. Tady se to jmenuje Special Operations. OK, tak to bylo v taktickém boji. Tak se vracíme k operacím. Jo. A my můžeme, protože jsme vyzkoumali, ten vojenský, můžeme spustit Night Support Station. Bude nás to stát teda 30 energie. A kde... Jo, tady vidíme 206 energie. Což je teda energie asi, kterou my máme v rámci té hlavní strategické mapy, což... Úplně nevím, jak se mi to líbí, že to žere ty hlavní. Většina her by to asi udělala, že to bude mít nějakou speciální surovinu v rámci toho bitevního, ty bitevní mechaniky a bude to žrát, která se, něco jako mana, že jo, v Homam. Že se vám prostě bude, to jsou kouzla v podstatě, v Homam. Jo, stojí to manu a ten hrdina má manu a ta se postupně obnovuje, nebo ji můžete doplnit nějak, ale tady to žere tu hlavní surovinu. Z té mapy hlavní. Dobře. Teď otázka, ale jestli to chceme vyvolat tady, protože to spustí takový tento nonc, který mi vylečí jednotky, ale já úplně nechci asi zůstat tady, protože tady to hoří. A příští kolo asi budu dostávat zase trošku damage, takže se pohneme semhle. Za každý poličko dostanu damage. Za každý poličko, který přeběhnu, dostanu damage, jo? Počkej, fakt jo. Jo? OK. Dobře, tak. Sorry, musel jsem to otestovat, no, co se dá dělat, ale nebudeš zapomenout. Jo, a našeho velitele nám... Ne, počkej, to není velitel. Kdo to je? He? A to je bug. A to je bug. Ta ikonka s tímhle zůstalo tady. Přitom ta jednotka je tady a tady je mrtvola. OK, tak nic.
Dobrá, ty vy zapte tohodle. Koule mám mít spát, těžko říct. Počkej, proč se vrátil zpátky? Are you fucking kidding me? Ha! Trošku bug. Ta jednotka je technicky tady, ale graficky tady. Kdyby bylo for, kdyby schytal 5 damage teda ještě. My se s ním přesuneme teda semhle. A... Piu piu piu. Oh, to bylo hezký. A jo, s tebou jsem se měl přesunout taky sem, protože vás potřebuji oba vyléčit, nejenom... Out of range. Tady už ale budeme in range. Ale to je moc... To nemá cenu je posílat sem. Ale jo, hodíme tam granát. To by mělo vyjít. Myslím, že na oba. Jestli tam teda dost... On neumí házet. To je ten problém. Tak nic, tak je střelíme. Co nějaký lepší? Co to je zač? Purifier. Jo, to musíme zabít dřív, protože oni házejí ten oheň. Jsou plamenoměčíci v podstatě. Jo, nestře. Ale bohužel půjdu na zítra za 7, tak ať jsme odpočatí. No, to je jasný. To je jasný, hele. Měj se hezky. Užij si to. Šťastnou cestu domů. Schováme se tady s motorkou za tohle, tak. Vy se přesuňte, ještě mu trošku hoří ta zbroj. Tak, tady jsme se teda vyklubali. No line of sight, teďka je no line of sight, takže line of sight evidentně tady jako funguje, existuje, ale... Jenom když se jim to zrovna hodí, jak to že netrefuje. Měj se LG, čau. Dobře, už mu nebudu krást ty hračky.